objevím na to, že by se dala dělat změna k předem známému cíli. Já myslím, že ta změna je možná ve smyslu směrem ke svobodnějšímu prostoru, směrem k možnosti, směrem k prostoru kultivovanějšímu, protože v tom kultivovanějším můžu mít tu důvěru, že dám ty svobodné možnosti, jo, že jdu jako do rizika. No. Když budu jako v prostředí nedůvěryhodným, tak jako nedávám nic v šance. Když to v prostředí důvěryhodným je možný jako lecos. A proto si myslím, že ten reálný vliv filozofie má být k čemu? Tak právě k té svobodomyslnosti a důvěryhodnosti prostředí. Můžete to klidně zazobat všecko, jsou tam jejich ještě zásoby. Díky. Ale jsou, nejsou naxijský, jo? Jsou z konkurenčního ostrova z Peru. Aha. Naxijský jsme už sežrali. Jo, takže dobrý den, já se jmenuji Zdeněk Kratochvíl a mám představit oni vydanou knížku Alternativy dějin filozofie. Ta knížka v psané podobě vznikala několik let, ale vlastně shrnuje úvahy za mnohem delší dobu. A teď tady napřed jenom hodně stručně řeknu, o čem je ta knížka a pak z ní vyberu pět témat, které představím. Tak napřed, o čem je knížka? Ono to, ten název může klamat, jakože to je něco pro alternativce, že alternativní. Ti z toho budou zklamaný úplně stejně jako ctitelé scholastických školních nauk, protože ta základní představa, která se prolíná tou knížkou, je, že to, co většinou traktujeme jako standardní školní filozofii, je takovej guláš uvařený z Aristotela, Kanta, Hegla a náhodně pak každý si přidá podle politického nebo náboženského vyznání a pak se z toho ten guláš dělá tak dlouho, až to vypadá jednotně. A aby tohle bylo možné, tak se přitom používá řada postupů, který jinak vidíme právě u těch takzvaně alternativců, čili jaksi takovej ten tah k myšlenkovému vysněnému cíli s velmi malými ohledy na reálné věci. Takže když pak člověk upozorní, že něco je v konfliktu s textem, s citátem, nebo že to je falzum, z čeho se vychází, nebo že to je v konfliktu s něčím z oblasti přírodních věd, tak se doslechne, že jako nepracuje dost filozoficky, že se na to dívá moc zvenku. Jo. Protože ten základní problém je, že když chceme dělat, je to nešťastné rozdělení na filozofii systematickou a dějiny filozofie, a ta systematická, no ono se to nedá udělat, to už Platon věděl, že se nedá napsat učebnice filozofie, to vedá z toho dělat ten guláš. A ty dějiny filozofie, to se dá dělat, ale je tam řada problémů, jako u každých dějin. Nejenom jako kde začít, co vybrat, jak to seřadit, na co dát akcent, ale hlavně, jestli předpokládat nějakou hybnou sílu dějin a jakou. A tím se vlastně různé dějiny lišejí, co je tou hybnou sílou a podle toho, jak má vypadat to vyústění dějin. A ty verze jsou podle náboženství a podle politiky, ale pak se tvrdí, že to je filozofický. A proto na otázku, jestli dějiny mají smysl, tam odpovídám, no je to hrozně jednoduchý, samozřejmě, že mají.
Když jsme je tak napsali, aby ho měli, dokonce aby měli právě ten, který tam chceme mít. A teď samozřejmě nelze bez podvodu napsat jakýkoliv dějiny filozofie. Ale lze bez podvodu napsat strašně moc diametrálně různých verzí podle toho, co vybereme, jak to seřadíme, na co dáme akcent. Takže tam tak ze srandy ukazuju, jak by vypadal kousek, kdyby se dal akcent na úplně jiný postavy. Jo? Taky by to šlo. Nebylo by to o nic horší. A čili v zásadě ten postup je dekonstrukční ve smyslu rozebírání těch základních myšlenkových prvků, což dekonstrukce samozřejmě není destrukce, ale občas to může až tak působit, protože je tam provedena destrukce řady oblíbených ikon intelektuálů, právě třeba pokud jde o smysl dějin a podobné věci. A navíc v případě dějin filozofie je problém, co považovat za filozofii a co ne, a jestli respektovat originální terminologii. Protože když ji nebudu respektovat, tak udělám šílený násilí a nepochopím vůbec nic. A když ji budu respektovat, tak vznikne les termínů. A protože není pravda, že stejný termín používají dva různí autoři stejně. Jo? Víš, jak různě se používá slovo idea u Platona a v mediální angličtině. To jsou přesný opaky dokonce. Jo? No, ale tím už končím a teď o čem to bude teď? Tak těchto pět témat. První. Obrat k přírodě a přirozenostem, a to jako jakási schválnost, jako vyvážení takzvaného obratu k věcem lidským, který se vždycky připisuje Sokratovi a sofistům, a tím pádem i obrat k významu přírodovědy. Pozor, ne ve smyslu, že by filozofie měla nějak zobecňovat výsledky věd, ale že filozofie má být víc v symbioze s přírodníma vědama, jak i původně byla před tímto obratem. A my bohužel jsme zvyklí na to, že filozofie je prej humanitní věda, ale to je jenom proto, že takhle to dopadlo v nějakým tom školním dělení, když chce být na univerzitě. Jo? Takže to bude první téma, obrat k přírodě a přirozenostem, druhý téma, účelovost. A to se sveze s tím, že vedle přírodovědců se uplatňují taky básníci, například Archilochos, představa, že živé bytosti kompenzují svou smrtelnost účelovým jednáním. A že k tomu není potřeba nějaký globální účel na světě. Čili to druhý téma bude přírodovědná orientace bez finality, bez teleologie, bez globálního účelu. Třetí téma, opět jak si bude vycházet z básníka, jak Sofokles domyslel Heraklejta, osud jako náhoda. A lidská povaha jako individuální úroveň osudu. A čtvrtý téma, obnova jednoty světa. Mám takovou představu, že v té archaické době ten svět byl vnímaný jednotně, ale ta klasická doba zavedla řadu rozčlenění. Lidé, ostatní zvěř, nebe, země a tak dále. A ta novodobá věda zase to sklenuje do jednoty. Jo? A poslední téma, nadvláda jazyka a pokus o osvobození z nadvlády jazyka, či vlastně deridovský téma, ale trochu jinak řešený. Takže, téma první. Příroda a přirozenost. To se trochu obtížně pojednává, protože je kolem toho nakupeno mnoho nedorozumění.
jedno nedorozumění, že jako chodíme do přírody, že příroda je to, co je venku, jo. No, ona je i tady, jinak bychom tu vůbec nebyli, a nejen my. A druhý nedorozumění, že to nějak souvisí se zelenou ideologií. Kéžby, jo. Další nedorozumění. Slovo přirozenost ve scholastice dopadlo tak, že se používá vlastně synonymně s esencí, čili s druhovým určením. Jo? Takže pak v neokonzervatismu máme představu, že máme poznat například lidskou přirozenost a tím pádem můžeme lidi pořádně zmasit, protože už jim můžeme předepsat, jak mají žít ve smyslu jako zdravé životosprávy přes morálku po zákony. Jo? A takových nedorozumění je moc. A když se z těch nedorozumění má vykličkovat, tak je dobrý napřed sestoupit na čistě slovní úroveň. Nemyslím etymologii, nejsem z těch, co věří na to, že z etymologie se něco dozvíme. Z etymologie se dozvíme jenom vztahy uvnitř jazyka. O věci to neříká nic. To je jenom, jak se užívají ty slova. Ale naštěstí v tomhle případě je to hrozně jednoduché. To řecké slovo physis, tomu pak odpovídá latinsky natura, se užívá buď tak, že umožňuje plurále, a nebo tak, že je to jakýsi výsostný singulár, kdy to neumožňuje plurále. No, tam, kde to neumožňuje plurále, tomu odpovídá český příroda. Jo? Ono bylo staročeský přirození, ale poté, co se tohle stalo eufemismem pro pohlaví, tak obrozenci vymysleli tu přírodu. A protože to taky nemá rozumný plurál. Jo? A myslí se tím filozoficky jakýsi to pole vzcházení, pole změn. A tam, a to je mnohem častější, kde to slovo umožňuje plurál, buď v něm opravdu je, anebo je sice v singuláru, ale tak, že by to dávalo smysl i v plurálu, jo? Tak tam se to překládá ne příroda, ale přirozenost. Protože, a teď je problém, co se tím myslí. To totiž může být označení pro jakoliv velkou nebo malou skupinu charakteristických vlastností, včetně průběhových. Takže to může být od toho druhu nebo ještě obecnějšího, jo? Ale až po ryze individuální, protože je to taky povaha, jo, třeba lidská povaha, nebo i povaha určitého konkrétního zvířete, nejenom člověka. Ale taky to, obecně to, podle čeho rozpoznám. Jo. Vždycky ve škole na to dávám takový příklad, když tam kousek pod Viničnou, pod Karlovem máme takovou divnou křižovatku, kde v určitou hodinu se vždycky potkává proud lidí z přírodovědy a kolmo proud mediků, jo? Studenti, učitelé, kvůli jídlu, pauze a takhle. A to je v určitý hodiny velmi nápadný jev a v jednotlivém případě nepoznáte, který je který, když je neznáte. Ale když vidíte ty dva proudy, tak si je nespletete. Jo, to je jasný. Jo? A to je taková ilustrace k tomu, co je physis v tom významu, co umožňuje plurál. Jo? To, podle čeho něco rozpoznám. Jo? To, podle čeho poznám kamaráda na dálku. Můžu se zmejlit, ale většinou poznám. Jo? Není to totéž, co jsou položky, které máme, já nevím, v policejním popise pro hledání osob. Ty třeba ani nemusím všechny vědět. Jo? A podobně jako u kytek, jo? Kdo nerozpozná kozu od pampelišky, tak problém není v nedostatku biologického vzdělání. Ale buď smyslovej, nebo jazykovej, nebo mentální. Jo? Protože to rozpoznávám podle něčeho jiného, než je to v tom klíči klučování. Že? A podobně jako poznám určitý povahy. A když rozpoznám nějakou přirozenost,
tak rovnou rozpoznám, v jaké fázi svého cyklu je. Jo? Že když poznám, že tohle je člověk a ne pampeliška, tak a ne šuter, tak rovnou mám odhad, jestli je to mladý nebo starý. Jo? Můžu se mýlit, ale jako nějaký odhad mám. A zrovna tak ale mám i odhad, jako jestli je mu dobře nebo špatně. Taky se můžu mýlit. Jo? Můžu si myslet, že je na mě naštvaný, on ho bojí zub, nebo naopak. Jo? Můžu se mýlit, ale nějaký odhad mám. A toto platí nejen na lidi, to je na tomto zajímavé. To platí i na pitomýho hlemeždě. Jo? A tam se můžu mýlit asi častěji, jo? Ale nějaký odhad mám. Omylnej jsem vždycky. Čili to je jenom na ilustraci, co autoři typu Herakleitos a podobný myslejí tím slovem physis, že je to to, podle čeho rozpoznám, a byť to není delegovatelný na výčet znaků. A my vlastně tu fyzi samotnou nikdy uchopit nemůžeme, protože uchopíme už tu uchopeninu, jo? Vyndáme to z kontextu, část z nich musíme nahradit, jo? Jako myš na poli se obstará sama. Když ji chytím, přinesu domů, musím ji čistit, klec, krmit a tak dále. Nahradit část kontextu. A čili přirozenost má vždycky strašně moc kontextu a je průběhová. Když ji zvěcním, tak vždycky uberu ty kontexty, za část dosadím jiný, pokud to nemá být čistě devastační. A je to na míru nějakého problému. Jo? Podle toho, jestli to chci sníst, nebo pěstovat, nebo preparovat, nebo jakou metodou zkoumat. A dokud svět vidím jako svět přirozenosti, byť uchopovaných, tak jsem smířený s tím, že veškerý poznávání je vždycky omylný, ale významně nenulový. Jo? A že mám problém s jeho formálním vykázáním, protože tam vždycky jsou vnitřní spory. Jo? Protože jako každý jedinec má nějaké znaky, které jsou trochu v konfliktu s tím, co se obecně o jeho druhu říká. Jo? Nějaký ne, nějaký jo. Ale nejenom jedinec, jo? A nejenom o druhu, ale i o skupině, jo? Co se říká o lidech z určitého města, určitý generace, určitý profese, určitých politických nebo náboženských prevalencí. A čili ta přirozenost vždycky v sobě má nějaký rozpory a to je ten důvod, proč při vědeckém popisu se děje to reduktivní poznání na tu uchopenou věc popisovanou veličinama. A část filozofů se na tohle dívá hrozně spatra, že to je redukcionismus a neuvědomí si, že když uděláme tu redukci na jsoucno, takže to je redukce ještě mnohem tvrdší. Jo? Už jenom na tu jednobitovou informaci, že to je. Jo? A čili, že většina těch filozofických nauk se vůči ty přírodě a přirozenostem chová vlastně mnohem reduktivněji než ta reduktivní věda. Jo? A ještě ta reduktivní věda ve šťastných případech o tom aspoň ví, že to jsou redukce, jo? Modely. Kdežto část filozofů si myslí, že to tak jako rovnou je. Jo? Je na to takový oblíbený příklad z Hippokrata, že lékař má znát obecnou lidskou přirozenost pro ten případ, kdy musí poskytovat první pomoc někomu, koho vidí prvně v životě. Ale při normální léčbě musí znát tu individuální přirozenost, aby rozpoznal, co komu bude vadit nebo prospívat. A je na to příklad, že když je po nemoci a má se zotavit a je to člověk nemoc majetný, tak mu třeba může doporučit sýr, protože je výživné a levné. Od toho je pak to úsloví, zdravý sílu najdeš v síru. Reklama
už před 100 lety, že jo, z Hippokrata, citát. Ale on ten kontext je tenhle. U většiny lidí to takhle bude fungovat, ale občas někdo řekne, já sír nebudu, mě vadí, nebo mě nechutná. A teď co má lékař dělat? Má ho lámat? Nesmí. Jednak on možná má nějakou nemoc, o který ten lékař neví, díky které by mu sír vadil. A i kdyby ne, nejspíše jenom mlsnej, tak stejně tu mlsnost nesmí lámat. Může mu jenom říct, no to si uvažte sám. Proč to nesmí? Ze dvou důvodů. První důvod, on by mu ten pacient mohl začít lhát a neřídit se podle toho, co se domluví. A to je konec. Pak se nedá o léčbě mluvit. A druhý důvod, i kdyby ne, tak on ho nesmí lámat, protože kdo může předem vědět, jestli je lepší, aby on zůstal mesnej a dál se potýkal se svýma nemocema, nebo aby se vyléčil, ale ztratil svoji mesnost. Jo? To jako ten lékař nemůže vědět, co z toho je lepší. Jo? Čili to je přesnej opak, tím jenom chci ilustrovat přesnej opak toho pochopení přirozenosti, jako druhové kategorie, že ho máme jako toho člověka zmasit, protože víme, co je to lidská přirozenost. Jo? Tak, musím rychlej. Úplně jiný téma, ale ono s tím souvisí účel. Tak jestli řeknu účel nebo cíl, nebo latinsky finalita, nebo řecky teleologie, to je všecko to samé. A někdy ještě se to míchá se slovem pro smysl, a to je hrozně ošidný, protože to je takový jakoby posvátné slovo, že jo? Něco zbavit smyslu, to je jako strašně nepěkný. A to je takový jako opravdu posvátný slovo, ale jak už to tak s posvátnýma slovama bývá, strašně snadno ztrácí svůj obsah. Jo? Prostě my máme v jazyce hodně slov, ze kterých umíme vydat počet. Jo? Jako třeba, co je to guláš. Můžou se dva hádat, k čím se liší od ragů nebo od čeho, jo? Ale jako umíme to nějak. A takových máme hodně. Ale pak máme v jazyce malý počet slov, ze kterých z principu vydat počet neumíme. Nejenom, že vždycky tam jsou problémy, ale tady jsou naprosto principiální. Oni se ty slovíčka poznají už laicky podle toho, že působí trapně nebo komicky, když se užívají nadbytečně. Jo? To jsou takové ty slova jako Bůh, pravda, láska, dobro, smysl. Opravdu jakoby, nebo opravdu posvátný slova, ale musí se s něma opatrně a on se totiž smysl strašně snadno přesune na účel a účel na něco zase, k čemu je potřeba se zmasit. A teď část filozofů si myslí, že všemu vládne účel, že jo? To říkal už Plato, už Aristoteles a dneska to říkají všichni metafyzici, scholastici a podobný. A část filozofů se bez toho obejde. A teď je taková falešná představa, že obejít se bez toho globálního účelu znamená tu svatokrádež destruování, že se destruoval ten smysl. Jo? A proto je představa, že ten smysl je vlastně, nebo účel je vlastně původně něco náboženského, nebo aspoň mýtického, poetického, co potom ta věda nebo skeptická filozofie zrušila. No historicky to tak u podivu není. Třeba v řecký archaický době žádný globální účel není, jsou vždycky jenom lokální. A
účel zavede nejspíš ten globální, nejspíš Sokrates, a tohle chce ho ilustrovat. Tak napřed ilustrace archaického stavu. Vybírám k tomu vždycky básníka Archilocha, protože to je opravdu hodně starý, starší než filozofie, -7. století, byť je z konkurenčního ostrova Paru. Tam je tahle představa. Je tam klíčové slovo amechaneia. To se česky většinou překládá nouze. Ono doslova je to nešikovnost, jo? Protože mechanismus je něco šikovného a amechaneia je... Ale ona to není nešikovnost ve smyslu, že mám nešikovné ruce. To může taky být, nebo že jsem blbej, to může taky být. Ale ono je to opravdu nouze v tom smyslu, že jsem smrtelný. Jo? Vždycky se to ilustruje ten Archilochův koncept na tom, že kdybych tvrdil, že jsem nejchytřejší, nejkrásnější, nejsilnější, nejbohatší, tak každý vidí, že je to všecko blbost. Ale kdybych tvrdil, že jsem věčný, tak je to už na psychiatrii. Už to není jenom normálně namyšlenost. A tohle je právě ta nouze, že vždycky všechny naše schopnosti jsou nějak limitované, některý víc, některý méně, taky jak koho, v jak který situaci, ale všecko nakonec je to společně limitované tou smrtelností. A nejde o nějakou morbiditu, ale že ten, o to, co je vlastní ty přirozenosti, ten vztah koloběhu vznikání a zanikání, ke kterému samozřejmě patří, že je to konečný ve všech ohledech, jo? Jak časně, tak všema potenciálitama. A proto má Archilochos třeba takovej verš, i lev mívá občas nouzi, i když je velmi silný. A teď je s tím představa, že všichni živáčkové, takže i my, musíme v téhle situaci nějak obstát. A dokud to umíme, do té doby jsme živí, dokonce občas i svobodní. A je to to téma obstát ve stavu nouze. A to nouze není totéž, co jakože dojdou prachy. Jo? To může být konkrétní případ takovej, ale jako obecně o tohle vůbec nejde. Ale to dokonce těsně před finanční společnost, která o tomhle mluví. Ale je to podle Archilocha vlastní všem smrtelníkům. To není jenom lidský problém. Jo? Na rozdíl od bohů, že ti jsou nesmrtelní. A smrtelníci se musí umět o sebe postarat. Jinak by na to svou smrtelnost dojeli nejpozději příští zimu, spíš mnohem dřív hladem a žízní, nebo že by je něco sežralo. A teď je na to příklad, jako je ta bajka Veverka a Zajíček, jak Veverka poučuje Zajíčka, že si taky má udělat zásoby na zimu. Jo? A tak my lidi to většinou děláme nějak složitěji. A my lidi se od jiných živáčků lišíme jenom tím, že jsme si vypracovali ještě složitější návyky a postupy, jak zkusit obstát v té nouzi. Jo? Nejenom, že ta šelma vyrazí na lov, nebo veverka si dělá zásoby, ale my si stavíme bráky a tak dále. A tím pádem máme problém, který asi ty ostatní živočichové mají míň, že my se umíme líp pojistit proti všemu možnému v přírodě, ale to, co nakonec je hlavním zdrojem naší nouze, je právě jako to pojišťovnictví. Jo? To honění se po těch zásobách a pojištěních, který nás vlastně jako vrhá do nouze větší, než vůči čemu se tím chceme ubránit. Jo? A on Archilochos netvrdí, že to jako jiní živočichové
nepřepísknou podobně, občas asi jo, ale že každý druh je něčím specifický a náš tímhle a teď ještě dneska by se dalo dodat, ono je to taky v různých kulturách různý a ta naše toto je zvláště přepískla. Jo. A kde se teda vůbec objevil nějaký pojem účelu? Jo? Tady vidíme, že ten účel je vždycky lokální. Jo? Já nevím, jde se na lov, anebo dneska jde se nakoupit. Jo? A kdežto ten globální účel, to je jako dost nejistý, protože u Platona a Aristotela je to úplná samozřejmost, u Sokratiku to vůbec není. Jo? To, o tom je naprostá jistota, všichni lidi, co se kdy zabývali před Sokratikama, konstatují, že u nich není koncept globálního účelu, jo? Účelu, který jako řídí svět, bo kterému je podřízený ty, jsou podřízený ty jednotlivé účely, jako je to u Aristotela ten řetězec účelu, podobně jako řetězec příčin. To prostě u předsokratiků není a není, ani mimo filozofii, ani v mýtech. A takže většinou se to hází na Sokrata, jo? Že to je součást toho příslovečného obratu k věcem lidským. Aby ty věci lidským obstály, tak zavede představu, že ty naše účely toho všedního typu jít nakoupit, jo? Anebo i vznešenější účely, jsou nějak hierarchizovaný a nad tím je nějaký ten jako poslední účel, na kterým to celý visí. Jo? A jako je hrozně důležitý, v kterých filozofických naukách tohle je a v kterých tohle není. Jo? A hlavně je nefér představa, že se bez toho nemůžeme obejít a že by to bylo nějaký svatokrádežný chtít to bourat. Jo? Archilochos byl bez toho taky dobře živej, Herakleitos a Sofokles taky. Jo? A k tomu jako poznámka, která se nám bude hodit i potom k tomu problému s diktátem jazyka. My jsme tak zvyklí na Platónovo dělení sofisté kontra Sokrates. Jo? Proč ne? To nic proti Platónovi. Já mám Platóna velmi rád, je to jako vynikající literát a velmi zajímavý filozofický problémy odkrývá. Ale musíme si uvědomit, že od Platóna máme kromě mnoha jiných zajímavých samozřejmostí, jako slovo filozofie, pojem idea a podobně, tak taky takovou zdánlivou samozřejmost, že sofisti jsou špatně, Sokrates je dobře. Ale není to tak úplně černobílý ani u Platona, protože ti sofisti používají nebo v Platonových očích zneužívají něco, co je velmi cenné. A sice dneska bychom řekli logiku. Ve staré době se říká dialektika, ale v tom je pojmoslovný zmatek dneska, protože od Platona po Hegla nevčetně dialektika rovná logika, nebo teda přesněji velká podmnožina logiky. Kdežto Hegel přeznačí ty pojmy úplně jinak a pak už se dva nedomluvějí. Tak já budu říkat logika. Prostě ti sofisti zavedli tu logiku, nebo používají, a Platón řekne, má takovou metaforu, obrátit zbraně sofistů proti ním samotným. On si představuje, že ti sofisté jsou naprostý dobytek, ale mají ty kvalitní zbraně a ty je potřeba jim vzít a obrátit je k dobru. Jo? A to je ten Platón, ale Platón tvrdí, že to je Sokrates.
teď nechci jít do historických detailů, je jasný, že Platón musel mít pádnej důvod, proč Sokrata takové ctil, tak on ho znal od svých 20 do 28, než Sokrata popravili, k tomu musel mít důvod, ale zrovna tak je jasný, že Sokrates u Platóna je Platónova literární postava, že to jsou literární dialogy. A teď ty dialogy se tváří, že ten Sokrates je ten typ filozofa, kdežto ti sofisti jsou ten naprostý dobytek, co má ale ty dobrý zbraně, tu logiku. A ten typ filozofa vezme tu logiku a obrátí ji k dobru. Jo? Ale on to udělá ten Platón definitivně, ale co už neřekne, ale v tom textu je to jasně poznat, že on od těch sofistů převezme nejen tu logiku, ale i všechny rétorické prostředky, emoční. On čtenáře pěkně připraví na to, co... Ale je to omluvitelný vždycky tím, že on má velký smysl pro srandu, Platón. A jednou z hlavních věcí, která souvisí s tím otočením zbraní sofistů, je právě ten koncept účelu. Jo? U těch sofistů nebyl. A nemá cenu řešit, který ze sofistů byl dobytek a který ne. Prostě určitě byli různý. Jo? Navíc kdo z lidí je jen dobytek nebo jen světec. Ale tohle, takhle to vypadá popsáno optikou Platóna. Úplně jinak by to vypadalo popsáno optikou Aristofana, toho komika. Jo? Ten vždycky se říká, jak skritizoval Sokrata, nenechal na něm nitku suchou. Pozor, on úplně stejně zesměšnil, skritizoval sofisty. Ale jeho by vůbec nenapadlo dělat tenhle rozdíl. Pro něj Sokrates je prostě jeden ze sofistů. Proč? Protože používá dialektiku. A zavádí novinky. Například účel. Tak sofisti zavádějí jiné novinky, ne účel. Jo? Akorát Sokrates se od ostatních sofistů liší jedinou věcí, že špatně dopad. Zatímco ty ostatní sofisti tu logiku používají k tomu, aby u soudu buď ku prospěchu věci, nebo naopak, aby jako toho zločince vysekali z toho, a odsoudili místo něho někoho jiného, když to ten Sokrates u soudu sám dopadne, špatně dopadne. A teď je vždycky velký problém kritizovat Sokrata, to jako moc nejde, jo. Ono, jak chcete kritizovat někoho, kdo jako dojel na justiční vraždu, jo, a kdo ještě byl takovej jako nezištnej a srandista, jo, a poctivák, a to je pak těžký, jo. Ale je dobrý si vždycky uvědomit, že tou Aristofanovou optikou je prostě Sokrates jedním ze sofistů, a určitě by jim byl i Platón, jo. Ale rozdíl je ten Platónův koncept neúspěšnosti filozofa, což v té škole ovšem už se zapomene, protože představte si, jak by vypadal školní úvod do filozofie, kdyby to bylo uvedení do neúspěšnosti. Jo? A kdo by to jako platil taky? Jo? No, a ještě z toho plyne poučení, že nemáme věřit na takový zjednodušený frontový linie, jestli jsme na straně sofistů nebo Sokrata, nebo na který. Jo? Vždycky taková ta otázka, na které straně barikády stojíš, může mít význam ve válce, ale určitě ne ve filozofii. A ono by tady bylo jiné rozhraní. Čili podle Platóna máme sofisté versus Sokrates. Podle Aristofana máme všichni tihle, sofisti, Sokrates, Platón, versus poezie, mýty. A ještě z jiného hlediska by to bylo
Sofisté, Sokrates, Platón versus třeba herakleitovské pojetí přirozenosti nebo versus Hippokrates. No, to je zase jiný hledisko. A ještě jinak to vypadá, když se na tohle podíváme tou optikou statutu jazyka, abych to tak jako vedl k tomu, čím chci skončit pak pokus o osvobození z nadvlády jazyka, tak mně se na tohle líbí ten koncept známý od Mercela d'Etienne, který rozlišuje tu nábožensko-magickou řeč, náboženství, poezie, prostě rané archaické doby. A pak popisuje ten proces laicizace, čili laicizovanou řeč. A v procesu laicizace jsou různé položky, ale například dialog, jo, možnost dialogu, což předpokládá, že je nějaké hledisko, ve kterém jsme si rovni, aby ten dialog byl možný. Pozor, nepředpokládá to, že jsme si ve všem rovni, jo? Ale stačí, že nějaká malá skupina lidí si je v nějaké situaci z určitého hlediska v něčem rovná. Jo? A jiná skupina lidí zase něčem jiným a ono se to prováže. No, příklad, když ve škole zkouším, tak je úplně zbytečný si hrát na rovnost. Jo? Nerovnost se hraje, na to je jako to, že ten, kdo zkouší, dává otázku, že jo, zkoušenej má odpovídat. Nemusí to být takové striktní, jo? Ale těžko předstírat rovnost. Rovnost je v jiných situacích. Když půjdu s tím samým člověkem hrát ping-pong, v tom jsme si rovni, nezávisle na tom, že třeba jeden z nás to umí líp, je jedno který. Ale jsme si rovni a je to vyjádřeno jednak pravidlama ping-pongu, jednak tím naším rozhodnutím si ho zahrát. Zrovna tak, kdyby při tom zkoušení došlo k nějakému kolapsu, jo? Já nevím, dotyčnému by se udělalo blbě, nebo mě by ujeli nervy, tak na vás naskočí nějaký jiný hledisko, ze kterého jsme si rovni, že jo? A budeme se chovat nějak jinak, než v tom modu nerovnosti. Jo? To je totiž ten problém, že my neumíme hrát dost poctivě tu hru, že hra na rovnost je jenom hra. Ale pozor, to neznamená, že máme zdůrazňovat ty nerovnosti. Naopak, oni se ošklivě zdůrazní tehdy, když budem tvrdit, že to je jako opravdu, že to není hra a že ve všem. Jo? Dokud tu hru hrajeme, a opravdu jako ve sportu, jo? Hrajeme ne jako přetvářka, ale jako, že nás to baví a že to hrajeme jak o život, jo? Protože nás to baví. Jo? Dotud to funguje. Jakmile to začneme kolabovat, tak jakmile se nás to nebaví a je z toho předstíračka, tak je to živná půda pro vyvření ošklivých nerovností. Jo? Že pak se řekne, já nevím, a s blondiákem já ping-pong nehraju. On mě jeden kdysi pokrat. No, ale já jsem to říkal kvůli něčemu jinému. Kvůli ty laicizaci jazyka, ta předpokládá nějaký koncept rovnosti. Jo? Čili, že ten učitel, ne že jsem mu rovnej, ale z nějakého hlediska hrajeme taky tu hru nerovnost, totiž v tom, že pro mě není ten guru. Jo? Čili, že v té škole ten, kdo zkouší, sice není v rovné pozici s tím zkoušeným, ale v něčem jo. Že třeba když přednáší, takže ten posluchač, ač není v rovné pozici, tak zase v jiném hledisku je v rovné pozici, protože toho učitele nemá za guru a od kterého je ochotný si nechat cokoliv líbit. Jo.
Hezky se to pozná na rozdílu mezi mystickou a scholastickou školou. Teď to myslím ani jako pochvalu, ani jako nadávku, ale jako čistě instituční termíny. Jo? Když ve scholastické škole dá učitel studentovi facku, tak je to kauza, že jo, která se má řešit. A nemá to být. Když v mystické škole dá učitel studentovi facku, tak ten se odebere meditovat, jestli se buď něčím provinil, aniž ví zatím čím, a nebo k čemu ho tím chce mistr ponouknout. Jo? A prostě k té vejci, to je ukázka toho stavu nábožensko-magického, jo? Kdežto tam, kde do toho vstoupí ten moment dialogu, ty hry na rovnost, tak je to jinak. Tak nastupuje ten dialog. A úplně se mění to po mé možnosti. Otevírají se nové možnosti, ale nějaký se samozřejmě ztrácejí, že jo? Mění se to po mé možnosti. A k té laicizaci vetří kromě dialogu patří taky soudní pravidla, že se jako soudí podle nějakých zákonů a ne podle zvyku a toho, jak soud se zrovna rozsoudí. A patří k tomu taky individuální pojetí autorství, že slovo inspirace už se chápe jenom metaforicky a tak dále. Ale teď to chci dovést k něčemu jinému. Na jednu stranu tady máme vývoj od jakýsi velmi archaické situace, kdy si od mistra nechám leco slíbit, protože důvěřuju tomu, že je proč. A že taky jako beru vážně mýty, poezii, pohádky. A od toho je postupný posun k tomu dialogu té vážně brané hry na rovnost a pojetí autorství, pojetí práva, kdy najednou ta řeč je víceméně formální, takže dokonce může vzniknout dojem, že je hlavně nástroj komunikace, což určitě není, ale málem to tak vypadá. A to je ta laicizovaná řeč. Ať už se v ní děje všední domluva, jako co nakoupit, co uvařit, anebo se tím děje školní provoz, soudní, politický a tak dále. Ale pak je ještě další možnost. To jde zkombinovat a to Detian velmi vtipně používá termín jazyk nábožensko-filozofických sekt, kdy totiž ta laicizovaná řeč se začne tvářit tak, že jako je ta skutečnost sama. A že ten, kdo je její mistr, ji má v moci a jejím prostřednictvím dovádí do své moci všechny ostatní. Detian to ukazuje na pojmu chairagogie a psychagogie. To jsou pythagorejské pojmy, takový to, česky se to většinou překládá latinským termínem pastorace, který známe spíš z církevního prostředí. A to už Pythagorejci měli zmáklý jako pastorací mužů, pastorací žen, pastorací seniorů, pastorací mládeže, jo? To by jim věc jaká moderní farnost, to měli zmáklý jak němečtí fráři, jo? Tady ty metody pastorace. A ono je to hrozně dvojsečný, protože je potřeba si uvědomit, že je to vytvořeno metodama té laicizované řeči. Jo, ten mýtus, mýtický básník, guru mýtické školy, na to nemá takovouhle metodiku. Jo. To je metoda vymyšlená logicky. Čili použije se k tomu ta laicizovaná řeč. A použije se nejenom k vymyšlení ty metody, ale i k ty argumentaci. Ale přitom cíl je ty lidi jako vést ze ruku tam, kam chci, to je ta chairagogia. Pravoslavní překládají rukovodstvo. Nebo psychagogia, pravoslavní překládají duševodstvo. A no,
od toho pak máme jako ten rukavaditel, zvláště povití český, což je povitruk, jo, a je to šílený. A je tam zvrat od jako dobrý vůle prostě chtít to postavit na solidnější základ, zkombinovat ty prostředky laicizované řeči, kterou máme pod kontrolou, máme tu metodiku, s cílem toho staršího typu řeči, nábožensko-magický, jo? Což je vlastně to obrátit zbraně sofistů, jo? Vzít tu logiku a použít ji pro ten mytický cíl. A ono to není ani jedno z toho, on je to křiženec obojího. A teď takové to popisuje Detiel, já trochu navíc tvrdím, že tohle dělají už některý ze sofistů, zdaleka ne všichni. Ale třeba Gorgias, který se považuje za takového mága řeči, anebo dneska přesně tuhle roli mají ti šéfové PR týmů ve službách firem, politiků, partají, někde i církví a tak dále. Jo? Kdy prostě naprosto racionální prostředky jsou naprosto tvrdě použity k naprosto iracionálním cílům. Jo? A to je vlastně to, co nás dostává pod tu nadvládu jazyka. Jo? A je úplně jedno, jestli to je jako náboženský agitátor, diktátor, populistický politik nebo jakákoliv jiná svobodná třeba firemní. Nadvláda jazyka obecně v životě se projeví tím, že já nevím, proč roboti jížou veškerý internetový provoz. To není proto, aby jako vypátrali, s kým a o čem si píšete, to v tom kvantu nikoho nezajímá, krom naprosto výjimečných případů. Je zajímá jiná věc, z toho se hezky zanalyzuje, který klíčový slovní spojení, jak použít, podle toho, jestli chcete prodat růžovýho plíšovýho medvídka, nebo sporták auto, nebo uspět ve volbách té či oné partaje. A je, vůbec nejde o to, co se tam obsahově řekne, ale jaký klíčový slova si proto vyberou, ty se jako vyberou z toho komunikačního šumu. V tomhle případě jsou ty mechanismy reklamní. Logicky vymyšlená přes sociologické a psychologické studie, logicky vymyšlená práce s emočním dopadem jazyka. Ale to, o čem budu chtít mluvit, je jiná věc. A sice ne v oblasti reklamy, ať už firemní nebo politický, ani komerce, ani politiky, ale v oblasti filozofie, kdy my pak máme představu, že když máme ten logos, takže ten logos je ta logika, kterou jsme zmasili tu řeč a tím už jako jí vládneme. Jo? A ve skutečnosti jsme se tím dostali pod její vládu. Jo? Takhle je ten Derriduch popis. Ale ještě než se k němu nakonec dostanu, tak bych chtěl ještě dvě témata. Témata osudu, protože to zase souvisí s tím, že to je typický téma na té archaické řeči, čili ty předtoulající. A teď ta laicizovaná řeč může ten osud destruovat, že pak se řekne, on třeba ani žádný osud není, a nebo může vytvořit nějakou formální maketu osudu a tím se stát vlastně tím, co čemu Detiel říká řeč nábožensko-filozofických sekt, že těch výsledků laicizace použije nějak pro obhájení nové verze toho starého pojmu. Takže ona pak vznikne stav, jako když se dneska lidi zeptáte, věříte na osud, tak výjimečně někdo sem tam odpoví ano, samozřejmě, a případně to nějak zdůvodní nebo nezdůvodní, to je jedno.
Hodně lidí řekne, jaký pak osud, to už dávno víme, že není. Máme třeba přírodní zákony. A potom typická křesťanská odpověď, myslím takové z těch rigidně církevních křesťanů, jedno které církve, je, no osud ne, to pohani, že jo, mají osud. My křesťané věříme v boží prozřetelnost. A pak je ovšem na místě otázka, jaký je rozdíl mezi osudem, přírodníma zákonama a boží prozřetelnosti. Než ten, že osud je pojem, slovíčko toho velmi archaického jazyka náboženského, opravdu teda pohanského, to zneplatnění osudu nebo rozvolnění toho je ta laicizace, a ty přírodní zákony nebo boží prozřetelnost, no to je ta řeč těch nábožensko-filozofických sekt, jo? Kdy se ty zbraně laicizace použijí proti ní samým, aby se s tím někdo nezacházel nějak moc, jak chce. A pozor, to nemusí být blbě, jo? Třeba koncept přírodních zákonů je každopádně hrozně užitečný, ale každý rozumný člověk i z řad vědců ví, že jak je to s platností přírodních zákonů. Za A musíme tvrdit, že platí, protože kdyby ne, tak se zbavíme jako všeho možného. Ale za B, my jsme se hrozně těšili, kdyby se ukázalo, že platí nějaký jiný než ty, co známe, jo? Že jsme některý z těch přírodních zákonů přichytili na tom, že jako že neplatí. Jo? To je pak to hledání těch novinek. Ale musíme začít takhle. Hra na to, že platí, ale teď jako do toho furt šťouráme. A když se ukáže, že ne, no tak je zesložitíme tak, aby znova platili. Jo? Ne, že řekneme, že neplatí. Jo? A teď zpátky k tomu osudu. Díky tomu, že ten osud máme substituovaný, buď těma přírodníma zákonama, nebo tou boží prozřetelností, nebo nějakou prostě logickou nutností, tak se nám zdá, že stojí proti sobě osud a náhoda. Jo? Ono to samé pak se projikuje i v té fyzice, že jakoby tam stojí proti sobě přírodní zákony a náhoda, jo? Když se ukazuje, že oni platí díky náhodám. Jo? A teď proto vždycky ukazuju, jak v tom pochopení osudu, zase by se to dalo ukazovat už u Homéra, Archilocha, se osud děje skrz náhodu. Jo? To, co je nutné, je ta náhoda, co se stala. Jo? Na triviálním hráčským příkladu, když házím, nevím, co padne, to je náhoda. A není na to trik, kromě falešné hry. Ani statistikou si nepomůžu. Pořád za všech okolností jsou při poctivých hře pravděpodobnosti stejný. Ale když už padne jednička nebo šestka, tak to teď je nutnost, to už jako tak je. Jo? Ale nijak to mění to pole hry, má to následky. Ale nemění to pravděpodobnost toho, co padne příště. A tohle je velmi obecná metafora pro běh osudu. A mnohé nedorozumění kolem osudu a náhody strašně připomínají nedorozumění kolem statistiky. Nemyslím teď, když se používá podvodně, jo? Nebo nějaké primitivnosti, ale vždycky se zapomene, že statistika je velmi rozumný popis vlastností souboru, nikoli v jednotlivců. Takže když vím, že já nevím, 5% populace jsou zločinci, tak asi nebude dobrý nechat nastoupit populaci a každého 20. zavřít. To s tím nemá vůbec co dělat. A takhle ve všech případech. A
Teď ne vždycky je to tak hezky jako u toho házení kostkou, že v rámci ty hry je velmi tvrdě na úrovni nutnosti určeno tím, co padlo. Ale na úrovni toho, co padne příště, je to naprosto nezávislý. Tam je to takhle hezky rozčleněný. Ono samozřejmě, ten svět je složitější a bejvá to všelijak provázaný. Takže když se udělá nějaký reálný krok, nebo se stane nějaká náhoda, tak většinou se tím zmenšuje nebo zvětšuje pravděpodobnost toho, co se stane příště. Není to tak nezávislý jako u té hry s kostkama. A na to strašně zapomínáme. Zase formálně statistici na tohle mají Bayesovskou statistiku. Jo? A že je takovej vždycky zajímavý úkol, jestli je víc zločinců mezi hodně chudejma nebo mezi hodně bohatejma. Na procenta. Správná odpověď je, že stejně. Ale že nutkání k té či oné odpovědi závisí na sociální situaci a politickém vyznání. Teď u Herakleita je takováhle představa, že všecko je osudem určený, ale přitom to není jinak než náhodou, jo? Zlomek B126, jako hromada ledabyve nasypaných věcí je nejkrásnější svět. Nebo zlomek B52. Život je dítě, které si hraje s kostkami, království náleží dítěti. A ta představa, že život je něco jako taková ta hra, kde jde o kombinaci náhody a herního plánu. Jo, což oni měli podobnou hru s kostkama, ale v naší kultuře by tomu odpovídali chytré karetní hry typu mariáž. Jo? Kde jako to, co mám za karty, je náhoda, ale co s něma dělám, je jako jiná věc. A to je jaksi obecná představa o životě, že to, co jsem zdědil, za to nemůžu. A marnou kád, že jsem zdědil dědičnou nemoc, to podobně si nelze mít za zásluhu, že jsem zdědil majetek, ale dokud s tímhle dobe, a podobně i co jsem udělal sám, ať už dobrýho nebo špatného, dokud s tím dovedu dál hrát, dotud jsem živej a svobodný. Když ne, propadám nejprve svobodou, pak životem. Jo? A tohle je představa Sofoklových tragédií, nejnápadněji v Krávi Ojdipovi, kde mám tam link na články o tom, kde je velmi nápadný, jak děj se rozproudí v okamžiku, kdy Sofokles už Oidipus už nelpí na tom, jestli je synem toho krále nebo tamtoho, ale prohlásí se za syna náhody. Za syna Tyché. A to Tyché je krásně dvojznačný slovíčko, protože znamená štěstí i osud. A plural Tychaj znamená buď výdobytky kariéru, anebo totální průser, jo? Prostě pád na dno. A jakmile se prohlásí za syna Tyché, tak se to celý rozběhne, protože je to hezky dvojznačný, to je buď nejvyšší titul syn bohyně, anebo nejnižší bastard, že jo, syn náhodného splození. A Sofokles z tomhle, jak si sleduje Herakleita, osud se děje skrze náhodu a lidská povaha je individuální úroveň osudu. A u Sofokla je to vědomně proti sofistickému antropocentrismu. A proti tomu to převést na problémy formální logiky. Proč to nejde převést? Protože tam je spousta vnitřních sporů z povahy věci. Sofokles má v tomhle podobný přístup jako Aristofanes, ne jako Sokrates. No, k náhodě. Aristoteles ji nerad, protože říká, že žádná není, že tak říkáme jenom nepoznaný spletí příčin. A tohle pak napravuje až kvantová fyzika, kde zase
Nejjednodušší příklad je, že poločas rozpadu určitého typu atomových jader je přesně určený. To je nutnost. Dokonce v řadě případů ji známe. Ale z toho neplyne vůbec nic, kdy se rozpadne zrovna tohle. To je jako, že u těch kostek vím, že to je šestinová pravděpodobnost, ale ten hráč si tou teorií nepomůže. Což je možná důvod, proč scholasticky orientovaní filozofové mají tak neradi přírodovědu. Protože tam jako není už místo pro ty věčné podstaty neměný a naopak je tam místo pro náhodu a podobné věci. Což zase souvisí s tématem jednoty světa, který zase v té archaické řeči je jednotný, že řečtí bohové jsou součástí přírody, že jo, nejsou nadpřirozený. A až Alkmaion, Platón a Aristoteles zavedou to, že člověk je sice smrtelný, ale na rozdíl od ostatních živočichů nejen vnímá, ale také chápe. Jo? Což prý ostatní ne. Descartes řekne, že ty zvířata jsou taky stroje, že ani nevnímají. Pak se to řekne, že i o lidech a že je to jenom jakýsi omyl, že si myslíme, že vnímáme. A co je zajímavé na novodobé vědě, je, že obnovuje jednotu světa, jak ve smyslu nebeské pozemské, tak ve smyslu lidi ostatní. Jo? Tak třeba za nejvýznamnějšího filozofa raného novověku považuji Galileiho, protože ztotožnil pozemskou fyziku a astronomii. Nebo za nejvýznamnějšího filozofa, nejen přírodovědce 19. století, považuji Darwina, protože ukázal, jak pozorovaná, reálně pozorovaná účelnost v přírodě má výklad v kombinaci selekce, čili něčeho racionálně popsatelného, a náhodných změn. Přitom on ví, že tu roli selekce, dokonce závislou na prostředí, popsal už Empedokles. A až Aristoteles to dvětípnul, že, nebo už Platón. Čili člověk je znova součástí přírody a součástí evolučního příběhu. No a končím tou nadvládou jazyka, no co je to za situaci? Teď jiná věc je jako v té obecné societě, o tom už byla řeč, ale teď jde opravdu o filozofii, případně vědu. Kdy my se dostáváme do situace, že tak dlouho jsme říkali, že myšlení se děje v řeči a nikdy jinak, až už je ani jako nepředstavujeme, že vůbec existuje něco mimo jazyk a že všechny problémy jsou jenom jazykový. Je to oblíbený třeba u genderistů, jo? Tahle pozice. Ale nejen, i u scholastiku, což je úplně jiný vyznání, jo? Že prostě ten jazyk zmasí tu skutečnost beze zbytku. Takže k obnovení jednoty světa z hlediska náhody a nutnosti. Jo? Tak napřed z těch jiných hledisek pro připomenutí nerozlišuje se nebeské, pozemské, člověk je zase součástí evolučních dějů přírody, ale teď ještě to spojení náhody a nutnosti. Čili všechno to jsou věci, které byly rozpojeny v řecké klasické době, jo? U autorů typu Parmenides, Alkmaion, Platón, Aristoteles, a který mají dominantní vliv ve scholastice a jde to přes Tomáše Akvinského, Hegla, Heideggera, neokonzervatismus. A vlastně to v tom spojení ku podivu přírodověda sehrává mnohem zásadnější roli než filozofie, takže vůbec teď nejde o to, že by měla filozofie takzvaně zevšeobecňovat poznatky jednotlivých věd, to ani náhodou. Ale jde o to, že lze to vidět tak, že přírodovědci občas jako byli nuceni suplovat za filozofii, když se filozofové vydali cestou
diskuzí o subjektech a objektech a o politických a moralistních problémech, tak nakonec tyhle otázky museli suplovat přírodovědci. Tak už jsme měli toho Galileiho, který spojil nebe a zemi, Darwina, který spojil lidi a ostatní, a teď důležitá položka je kvantová fyzika. Tam těžko jmenovat jednoho člověka, ale asi v tom filozofickém aspektu by tu zásadní roli měl Bohr. Ale zrovna tak by se mohl jmenovat Dirac a leckdo jiný. A o co jde? Tak zase ten samý problém, co známe ze statistiky, byť kvantová fyzika není totéž co statistika, ale pro popularizaci se to dá tak nejspíš přirovnat. Ten příklad s tím atomovým jádrem jako s tím házením kostkou, že obecný zákon víme přesně, ale jednotlivý případ to ovlivňuje pouze statisticky, čili nijak. A teď ale symptomatický problém. Vždycky, když se objevilo kterýkoliv z těch znovu spojení toho, co klasická doba rozpojila, tak to vzbudilo reakci. Jo? Galilei vzbudil reakci, že spojuje nebe a zemi, Darwin reakci a tak dále. A teď je jedno, jestli z církevních kruhů, nebo z vědeckých, anebo nejčastěji z filozofických, protože to bylo jako proti, jo, přece víme, že člověk je bytost myslící, hodnotová a tak dále, všechny jako tyhle ty scholastické definice, tak to jako nemůže vzniknout přírodním výběrem. Tak úplně to samé zase u té kvantové fyziky. Když se objevila kvantová fyzika, opravdu nejjednodušší její příklad je to s tím rozpadem atomu, to je kvantový jev. Proto splňuje to, že nevíme, kdy se to konkrétní jádro rozpadne, přestože přesně víme o čas rozpadu. A dokonce víme, že se může rozpadat několika způsoby a víme přesně pravděpodobnosti těch způsobů, ale nevíme, který z nich zrovna nastane. Tak když se objevila kvantová fyzika, tak to taky vzbudilo reakci a opět stejně jako v těch předchozích případech reakci náboženskou, filozofickou i přírodovědnou. Tak přírodovědná reakce byla už od samotného Einsteina, že jo, který tvrdil, že jako není možný, aby svět nebyl kauzálně popsatelný a že není možná jiná věc, horší ještě mnohem v jeho očích, že by nějaký jev nebyl prostorově lokalizovaný. Brutálně laicky řečeno, že by nějaká částice byla s různými pravděpodobnostmi na dvou místech naraz. Natož pak ze stejnýma. A to, že jako není možný. A dokonce, ale protože Einstein byl hrozně, on byl vlastně v zásadě kantovec, jo? Ale protože Einstein nebyl žádný blbec, tak dokonce vymyslel experiment, jak si vyvrátit kvantovou fyziku. On z ní byl nešťastný, protože byl její spolutvůrce, jo? Ale jako hrozně se mu nelíbil ten její princip. Tak vymyslel experiment a ten experiment za jeho života nešel technicky realizovat. Realizoval se před nějakýma 7-8 lety a ovšem přesně s opačným výsledkem, než Einstein čekal. Je to jako definitivní odepsání dekvantové fyziky. Ukázalo se, že opravdu jako může být na dvou místech. Kdo nevěří, tak existují i poměrně levný součástky zvaný tunelová dioda, stojí asi 100 korun českých a ty by jinak nefungovaly. A teď zajímavější byla reakce filozofická. Vymýšleli lidi, že tam musí být nějaké, říkalo se tomu, skryté parametry. Že jako na tom povrchu se to chová kvantově, ale někde v hloubce, kam my nevidíme,
a co nemůžeme změřit, jsou skryté parametry, které to celé určují. To už dneska taky nikde rozumnej nedrží, jo? Ale do velmi nedávné doby to bylo jako 50 let velká móda u konzervativců nebo schovastiků. A náboženská reakce byla v tomto případě opačná. New Ageáci si to hrozně oblíbili, ale udělali toho svérázný kvantově mystický výklad, kterým vlastně to zavedli do závislosti na vědomí, na subjektu. Což v té kvantové fyzice opravdu není. Tam ten takzvaný kolaps Wennovy funkce se děje tím, že nastane fyzikální jev. Ne tím, že to nějaký subjekt, natož lidský, se náhodou dozví. Jo. Takže třeba slavná Schrödingerova kočka je původně vymyšlená jako vtip na tohle. Že to jako naopak není potřeba, navíc kočka není vhodný jako exemplum proprium kvantové fyziky. Jo. A od toho pak byl ten fora, že jestli jako stačí otevřít tu krabici, a nebo jestli je potřeba být přivědomý a ne třeba úplně opilej. A hlavně, co když pan profesor pošle asistenta otevřít krabici, tak jestli kočka skolabuje do stavu živá nebo mrtvá při otevření krabice, nebo až ten asistent to uvidí, a nebo až se to teprve dozví pan profesor, protože možná je k tomu potřeba profesorské vědomí a ne pouhé vědomí asistenta. Jo. Ale to všechno to nebylo myšlené vážně. Jo. Byla jako velmi oblíbená interpretace, že to je závislý na vědomí, že vlastně to naše vědomí způsobuje, že vidíme pak ten svět nekvantově. A byla doba, kdy tohle nešlo vyvrátit ani filozoficky, ani přírodovědně. Teď už přírodovědně je jasný, že to je nesmysl, protože jsou jasné experimenty, které jaksi simulují tu jakoby Schrödingerovu kočku na těch částicích a žádný vědomí k tomu není potřeba. Čili to, že ve velkém měřítku pak my vnímáme nějaký přírodní zákony, je vlastně v tom malém měřítku stanovený náhodou, velmi podobně tomu, jako ta logika děje se děje skrz náhodné události, nebo ta logika hry Mariáše, jo? Nebo logika nějaký chytrý hazardní hry, o který se taky ale vedle toho musí myslet. Soukromě, ale to je teď moje soukromé mínění, je takový pořad, co by kdyby, takové se nemá uvažovat, tak to je jen tak jako pro porozumění metafora, že kdyby se bývalo po konci archaické doby řecký, někdy po minus 500, někdy po Herakleitovi, neskočilo do řecké klasiky, ale rovnou do novověku, šlo by to naprosto hladce, jo? Ani Galilei, ani Darwin, ani kvantovka by neměli vůbec žádný problémy, nejenom jako sociální a politický, ale byli by jaksi velmi na snadě. Jo? Byl by k ním jako plynulej krok. Ono to šlo všecko přes dva převraty. Jeden přes nadělání těch distinkcí a druhý přes jejich zrušením a s oběma byly politicko-náboženská zruša. A úplně podobný je to s tou nadvládou jazyka. Když by se zůstalo u toho, že máme tradiční jazyk, jaký známe z mýtu, legendy, pohádky, poezie, ale že máme taky laicizovaný jazyk, ve kterým precizujeme racionálně pojmy, úvahy v odborném dialogu třeba, a nebo nemusí být ani odborný, ale když se třeba musíme dohodnout, jak se podělit za opravu stoupače v bráku.
Jo? A tudy to pak nebezpečně souvisí s politikou a tam do toho jdou ty emoce. Jo? Ale kdybychom zůstali u toho, že máme buď ten velmi archaický jazyk mýtu, poezie a tak dále, pohádek, a nebo tady ten jako novější od raně archaické doby, vymyšlený v klasické době dominující, laicizovaný jazyk, jo, ty poklidný racionální domluvy, tak s těma dvěma možnostmi bychom mohli být velmi živí. Velmi dobře živí. Jo? A stačilo by umět na míru problému přecházet, kdy je dobré co aktivovat. Jo? A tak jako umíme přecházet mezi literárníma žánrama nebo jinýma žánrama, nejen literárníma, jo? Jako umíme tu jít do divadla, tu do kina, tu na koncert klasiky, tu na koncert něčeho hrubě neklasického, tu jako studovat jeden obor, jiný obor, tak každý jako nějak na míru problému. A kdybychom uměli takhle na míru problému přecházet mezi tím velmi archaickou řečí, mýty, poezie, pohádek, a tou plně racionální řečí poklidný domluvy, tak nic jiného bychom nepotřebovali. Jo? S tím bychom plně vystačili a vlastně by nebyly problémy. Ale my jsme si to chtěli polepšit tím, že by ten civilní jazyk měl taky plnit ty funkce, které plnil ten archaický, který plnil ten mýtus, nebo který dodnes plní ta poezie. Jo? Že by nám taky měl jako odpovídat po tom smyslu. Jo? A proto jsme tam vymysleli všechny ty smysly jako účely a takovéhle věci. A hlavně jsme vytvořili představu, jako první takovej je asi Parmenides, druhý takovej Gorgias, ale pak je to typický u novodobí sofistiky, hlavně sociologicky inspirované filozofie, nebo aplikované představu, že všechny problémy jsou problémy jazykové. Jo? A že vhodnou jazykovou manipulací se každý problém vyřeší. To snad není jako znevážení, můžu citovat, protože se s dotyčným jako docela kamarádíme a vždycky se veřejně pohádáme v Olomouci na ekologických dnech, když Václav Bělohradský řekne, je iluze myslet si, že něco nějak je. Záleží na tom, jak se to nazve. Jo? Já říkám, no to je jako hezký dotyk, jako jsou problémy, které jsou tohohle typu, ale to jsou pseudoproblémy, jo? Jako demaskování nějakých společenských pokrytectví. Ale jak mi přijde problém typu zemětřesení, tak je úplně zbytečný, nebo povodeň, tak je to chtít nějak jinak nazvat, jo? Nebo tu krádež nazvat odvětvení, jak je v Čechách zvykem, jo? Tak tím se to asi nevyřeší. Jo? A teď, jak se dostat z té nadvlády jazyka, ještě tady to mám nějak přesněji, znamená nechtít těma laicizovanýma prostředkama plnit ty role, ke kterým slouží ten nelaicizovaný jazyk. No. Prostě když mám nějakou emoční zkušenost z mýtu, pohádky, písničky, poezie, tak nechtít úplně to samý, způsobit racionální řeči a tvrdit, že teď je to jako to ono, jo? A tam to už jako můžu zrušit. To akorát udělám z ty racionální řeči past na to, abych tím mohl vládnout. A je to takovej úplně základní trik kazatelů všeho druhu, nejen náboženských. A
taky trik většiny filozofie. Jak se to dělá v učebnicích filozofie? Zavedly se takové pojmy, které jim jako reálně nic neodpovídá, ale které dělají dojem, že se vyznáte ve věci. Původně to bylo proto v 19. století, abyste uspěli v měšťanském salonu. Že se jako můžete blesknout, že slyšíte Platón a hned víte, že to byl idealista. Jo? A slyšíte Marx a hned víte, že to je materialista. A teď je problém, jestli jako Aristoteles byl materialista nebo idealista, protože ideje zrušil, hmotu zavedl. Jo, takže by měl být materialista, ale ono by se mu to asi nelíbilo. Ne proto, že materialismus je špatně, ale špatně jsou ty šuplíky. Jo? Když prostě řeknu, že tam ten autor nebo ta nauka, jo, že to je materialismus, idealismus, objektivní, subjektivní, tak ono to je podobné jako takové ty identifikace, jako jsou dneska v módě, že někdo je sluníčkář, vítač, rouškář. A čím je to škodný? Vytváří se ta iluze, že tím je už jako plně definovaný. Jo? Že všichni s touto vlastností se hodí do jednoho pytle. Proto jsem říkal jako proti tomu, že rouška není vždy znakem kolaborace s režimem. Jo? A úplně podobně je to tady s těma škatulema typu jako těch izmusů, jo? Které vznikaly, začínají vznikat v 17. a většina jich je z 19. A oni vždycky je nějaký důvod, kde jsou rozumný. Třeba na řadu nauk, které vznikly v 19. století, to rozdělení materialismus, idealismus, objektivní, subjektivní dává dobrý smysl. Jo. Ale chtít to jako takhle mluvit o antice nebo o něčem teď, je jako totální nesmysl a je to příklad takového opravdu už jako zneužití nadvlády jazyka, že vládneme nějakýma pojmama a myslíme si, že skrz ně něčemu rozumíme. A ono to nedává pochopení vůbec žádný. A úplně nakonec, abych řekl něco pěkného, co není jenom ani destruktivní, ani dekonstruktivní. V čem jaksi ta filozofie je podle mě nenahraditelná? Proč jako promíjím všechny ty úlety typu, jako, o kterých byla řeč? Jo? A co ta věda těžko může udělat? Jiná. Že k filozofii patří schopnost odkrývat a diskutovat předpoklady, včetně vlastních. To se vždycky lehko řekne, hůř udělá, protože snadno se shodneme na tom, že máme jako se zbavit předsudků. No ale v praxi to neuděláme ze dvou důvodů. První, zbavíme se jenom těch, kterých jsme se už zbavili. Proč jsme se jich zbavili? Protože už je nepotřebujeme a protože vidíme na ostatních a vadějí nám. A druhý důvod, proč se těch předsudků, které nám zůstaly, nezbavíme, že bychom bez nich asi neuměli fungovat, proto o nich nevíme. A filozofie může být takový zvláštní pokus myšlenkové experimentace, jak by to vypadalo, kdyby jsme se zbavili něčeho, co jako si nemyslíme, že je předsudek, ale co považujeme za nutnou výchozí jistotu. Protože takhle se samozřejmě jeví každý předsudek. Jo? Pouze ten, který jsme opustili, který zrovna nezdílíme, se nám jeví jako předsudek. Ty, co sdílíme, se nám jeví jako naprostý jistoty, že jo, který opouštět nelze, nebo do některých případech by to dokonce byla zrada. A filozofie je takový, kromě jiného, takový zvláštní podnik myšlenkové experimentace, který z těch našich samozřejmých jistot
by se dali opustit a co by to jako dalo, jo? Čeho bychom se tím zbavili a co bychom tím získali a kdyby to byla svatokrádež, kdy nebyla, kdyby to vedlo k osvobození a vždycky je to jako něco za něco. Jo? Ono s předsudkama se musí opatrně, předsudky jsou taky zdrojem pokrytectví a to je obojí ošklivý, ale sociálně je to taky k něčemu dobrý. Vždycky dávám jako příklad, když někdo tvrdí, že se nemá bordovat, tak to nemůže dělat denně za bílýho dne veřejně. A když někdo tvrdí, že je velkorysej a nejde mu o peníze, tak nemůže být hamižnej veřejně v jednom kuse. Vždycky ho to něco stojí. Jo? A když se zbavíme toho předsudku a řekne se, že jako peníze jsou až na prvním místě, tak to si jako spousta lidí myslela od jak živa, ale najednou, jak se to může říkat veřejně, jo? Tak to mění ten reálný stav věcí. Což je jako příklad toho, že ne každý zbavení se pokrytectví má kýžené následky. Jo? A ta filozofie je cená tím, že tady to zbavování se pokrytectví a zbavování se těch jistot, co jsou možná předsudkama, to my nevíme, který jsou který, dělá na úrovni myšlenkový experimentálně. Jo? A pokud ten dotyčný má trochu zodpovědnosti, tak z toho nevyvozuje praktické návody, jak se to jako má udělat. Ale jenom popisuje, co by se stalo, kdyby. Jak by vypadal pohled na svět nebo na nějaké lidské problémy nebo přírodní problémy, kdyby jsme opustili tu nebo onu jistotu, jaká zase jiná by se třeba objevila. A tady ta schopnost ptát se po vlastních předpokladech a problematizovat je na filozofii velmi tím jako nezastupitelně ceným, což ovšem souvisí s tím tématem neúspěšnosti. Jo? To je ten Platónův leitmotiv, čím vždycky omluví toho Sokrata, že je neúspěšný. Jo? A nebo jak Platón napíše, že nemůže napsat učebnici filozofie. Tak v té učebnici to má být jako úspěšný. Ono, už jsem říkal, začít učebnici nebo cyklus přednášek tím, já vás naučím, jak postupovat neúspěšně, nejenom náhodně, ale záměrně, filozoficky, tak to je blbost. Navíc záměrná neúspěšnost je taky blbost, protože, jak praví klasik Šestov, to je moje oblíbená věta, nic se nemá přehánět, ani ta nedůslednost. Ona ani nedůslednost se nemá aplikovat důsledně. No a tím bych radši skončil. Já bych se třeba hrozně bál toho, kdybych chtěl využít něco, o čem vím z filozofického myšlení, k tomu, jak se má něco ve společnosti dělat. To bych spíš vždycky byl opatrný v tom, že a zůstal bych u té kritické stránky, že vím, že takhle ne. Vymyslete si to nějaký, ne takhle.